jednoho dne dostala zprávu, že se má dostavit do Pardubic. Tak ona si myslela, že když mě veme sebou, takže jako uvidí maminku. Jenomže nás zavedli do takové místnosti, přivedli tam dědu a vyslýchali babičku. Dědu tam tak strašně zbyli, že babička taky, ta to věděla, jenomže nic neřekla. A to se měla dlouho jako v paměti, že ho tam tak strašně zbyli, že z něj tekla úplně z nosu, z uši, že mu tekla krev. A já jako malé děcko, já jsem se tak strašně bála. A potom jsem nemohla vůbec jako dlouhý čas mluvit. Moje matka nebyla dlouho v těch Pardubicích, protože byla ta hrychejáda a oni za krátkou dobu jich postříleli.